Krásný den, dámy a pánové. Mé jméno je Gabriel Jakubově, studuji informační technologie a ve volném čase se věnuji hře na bicí nástroje, videohrám a psychologickým otázkám dnešní doby, které rád pokládám lidem s většími zkušenostmi a vědomostmi, než jsou ty moje. Dnešním hostem bude Pierre Lachaise. Je to klinický psycholog, herec, hudebník a spisovatel. Vystudoval gymnázium v Kolíně, v roce 1995 dokončil studium psychologie na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze a 13 let se věnoval pedagogické činnosti na vyšších odborných školách, například VŠPS. Ve své psychoterapeutické praxi doprovází své klienty na jejich cestě při hledání a realizaci osobní svobody. Zajímavostí je, že se při terapii se svými klienty setkává v jurtě, v níž několik let i trvale bydlel. Věnuje se také přednáškové činnosti. V obou těchto oblastech je inspirován zejména hlubinou psychologií a dílem Carla Gustava Junga. Dlouhodobě spolupracuje s Jaroslavem Duškem, s nímž vystupuje v divadelních představeních Čtyři dohody a Pátá dohoda, které hudebně doprovází. Je také jeho jevištním partnerem v improvizačních představeních divadla Vizita. Je aktivním hudebníkem, hraje na kytaru a baskytaru, zpívá, skládá hudbu a texty. Žánrově se jeho hudba pohybuje v širokém rozmezí, od bluesrockového písničkářství, které sám s nadsázkou označuje jako psychedelický bluegrass, až pro improvizované artrockové plochy. Enjoy. Dnes jsme se tady sešli, aby jsme se bavili o cizím dramatu a mizející sebelásce ve společnosti, kterou teda minimálně já ve svým mladý generaci vnímám. Takže jsem se chtěl zeptat na tvůj pohled, na tuhle situaci pár otázkama. Bude to ve formě, mám vždycky jednu otázku, jsou k tomu dvě podotázky, můžeš si je chytnout, nemusíš. Pravděpodobně půjde primárně o tu hlavní, takže nechám na tobě, jak pojmeš svoji odpověď. Můžeš to rozvinout, jak dlouho potřebuješ, rozdat do jiných tématů, nejsme ničím limitovaný. To zní svobodně. První otázku. Máme denně vzniká na internetu nové drama o lidech, kteří nemají s životem normálního člověka nic společného, ale i přesto mají na internetu tato dramata a příběhy nesmírný úspěch. Proč si myslíš, že to tak je? Myslíš si, že to má co dočinění s útěkem od každodenního života a osobních problémů? A jaký vliv a jaké dopady může mít věnování se těmto věcem na denní bázi podle tebe? Na člověka. Já bych řekl, že primárně, pokud mám cokoliv, co odvede moji pozornost od mých problémů, od řešení těch problémů, od bolesti, kterou prožívám, a potom každá ta senzace se velmi hodí, protože prostě mi pomáhá tady v tom. Za prvý trápení druhého člověka vždycky potěší, protože prostě si můžu říct, že jsem na tom přece jenom trochu líp než on. A mám takové podezření, že to jsou ty hlavní důvody. Jo. Odvádění pozornosti od skutečné vnitřní práce. Protože když se sem člověk rodí na tuhletu planetu, tak se sem rodí proto, aby posílil svého ducha a svoji duši. A pak je to strašně zajímavé, že my tam tisíce let tvoříme systém, který brání posilování ducha, posilování duše. Tím, že nahrazuje vlastně ducha a duši nesmyslem, právě tou každodenností, prázdnotou, jako machou, jako mechanickým opakováním, furt dokola, jako stejných prostě bezduchých vlastně frází. Takže myslím, že, a je to, víš co, a možná je to i dobrý říct, že vlastně malí děti to takhle ještě úplně nemají. Jo. Je to vlastně ani moc nezajímá. Ale je to podobný, že si ta mysl zvykne na ten jed. Že to je jed, o čem mluvíš. To je prostě jed. Jsou parazitní, jedovatý, balastní energie. A když poprvé třeba člověk koudí cigaretu a to tělo je ještě čistý, tak mu většinou dá najevo, že se mu to nelíbí. Třeba se ten člověk i poblije. Ale když potom ty cigarety do toho těla cpe pravidelně a často, tak najednou, když si pak řekne, já přestanu kouřit, tak tělo řekne ne, ne, ne. Já chci ten nikotin. Já už ten jed chci. A ten mentální jed je to samý. Jo. My se na něj pozvolna zvykneme, proto ho chceme a vyhledáváme a vyžadujeme. Takhle myslím, že to nějak asi bude.
To je velmi dobrý point, tohleto jako s tím přirovnáním k cigaretě. To mi nenapadlo, ale to je hodně, hodně dobrý. A ještě u těch dětí, myslíš si, že je to třeba nezajímá, protože tím, jak vlastně ještě nemají tolik starostí, nebo žijou ještě vlastně částečně ve své představivosti, myslím si, že je to třeba jako tím, že se na tom nepotřebují vlastně soustředit, protože no, pořád mají nějakým způsobem svůj svět. Přesně tak, já myslím, že malý dítě se rodí, já tomu říkám tovární nastavení, že přichází tovární nastavení, to znamená, to je vlastně svoboda, láska, otevřenost, průchodnost, přítomnost. Ty děti jsou v přítomnosti. A tady to všechno oni velmi dobře cítí, že je to z té přítomnosti odvádí. Odvádí je to někam skutečně, kde je to jako nezajímá. To je začne zajímat až ve chvíli, kdy začnou být nějak narušený, jo, tím světem, který vlastně dřív nebo později se každým nějak prostě taková věc stane, že ho to vlastně, jako že se mu to dostane pod kůži. A pak už ho to začne zajímat. Čas na otázku číslo 2. Jak se podle tebe vůbec přišlo na ideu, že by se vlastně udělalo drama ostatních lidí, někoho jiného prostě, veřejný? A myslím si, že první dramata, které takhle jako byly vytvořeny vlastně pro ať už zprávy nebo nějaký bulváry, jestli jako byly reální, realistický nebo naopak byly už od začátku nějakým způsobem nahraný, prostě fake, aby vlastně přitáhli pozornost. A no, potom tu druhou doplňující otázku ještě přidám. No, hele, tak to se omluvím a to bylo trochu víc ze širokého tady. Aha. To, že vlastně říká se, když se díváš do historie lidstva, že první dramata jako takový se vlastně objevují ve starém Řecku. Jo, ta řecká tragédie a ta řecká komedie jsou vlastně první způsoby, kterým se něco dramatizuje. Mám dojem, že ještě starší modely takové dramatizace musely být třeba šamanský způsoby přibližování určitých příběhů. Většinou to byly příběhy ducha nebo příběhy duše, který se buď tancem, hudbou, nějakým zpěvem, jo, se jako přenášely na ty účastníky. Ale tam bych řekl, proto bych jako rozlišil mezi tím dramatem, který teda je jako dramatizace ve smyslu dramatizuju něco, abych to znázornil a předvedl nějaký duchovní nebo duševní obsah, protože je třeba, aby to společenství ho sdílelo, aby ho nějakým způsobem zachytilo. Samozřejmě to, o čem mluvíš ty, to přišlo mnohem, mnohem později, ale muselo to být už v těch primitivních společnostech. Jo. To znamená, já nevím, třeba muž odejde na lov, žena mezi tím přijme návštěvu. Vždycky to někdo vidí. Takže muž se vrátí, vyháže všechny věci té ženě ven z domu, ona pláče a naříká, potom ty věci vezme, vrátí je zpátky do toho domu, ten muž je znovu vyhází, ona pláče a naříká, vrátí je zpátky do toho domu, ten muž je ještě jednou vyhází. Ta žena je znovu vrátí do toho domu a tím je problém vyřešen, že o něm nemluví. Ale je to vlastně podobná otázka, kterou ty kladeš. Jo? Už to byla věc vlastně toho společenství. Jo? Jenže myslím si, že je důležitý upozornit na to, že třeba indiánské společenství, teda společenství přírodních lidí, velmi pečlivě dbalo na to, co ten člověk ventiluje a co si nechává pro sebe. Jinými slovy, měli velmi dobře rozvinutou schopnost sebe ovládání a věděli, že když něco pouštějí do toho společného prostoru, to má být zpracovaný. Není to jako dneska, když se někdo domnívá, že někoho zajímá, jako co on si myslí o tom, kde někdo sedí, nebo co má na sobě, nebo jestli jako může jíst, nebo nejíst, nebo jestli jde po správné straně. Silnice prostě. Jo, jako to neexistovalo. Ty lidi moc dobře věděli, že tím se znečišťuje ten společný prostor, kde byli zvyklí žít takhle společně. A ten prostor udržovali průchozí a čistý. Takže to sebeovládání bylo velmi, velmi jako na vysoký úrovni. Samozřejmě teď musíme bohužel přejít několik tisíc let vývoje, než se dostaneme prostě k té současnosti, která je taková, vlastně by se řeklo, zoufalá. A mám dojem, že to začalo někde
před těma tak 100-200 lety, ty určitý příznaky tady byly už dřív, ale třeba první kniha, která se zabývá psychologií davu, se jmenuje právě Duše davu, napsal ji Gustav Le Bon a vydal ji v roce 1899. To je relativně nedávno. Ale už on popisuje, jak se manipuluje dav, co to znamená dav, proč dav bude to, co bude hejbat věcma. A řeklo by se, že to řeknu, že zase jinak. Dřív, když byl člověk vzdělaný a něco věděl o těch věcech, o souvislostech, tak druzí lidé chápali, že on toho vidí trochu víc. A dokonce k němu měli i úctu a respekt. Dneska, protože se tomu davu slouží, protože se ten dav samozřejmě využívá, že jo, jako hybná síla, tak vlastně on se dělá primárně tak, že všechno, co se sdílí tomu davu, musí být, nesmí to vyvolávat třeba psychickou námahu. Musí to být velmi snadno pochopitelný. Musí to být vlastně prvoplánový, kdyby to mělo být trochu senzační, jo? Možná by to mělo být takový trochu jako dráždivý v jistém smyslu a smyslu. Takže jsme došli do fáze, kdy tupý člověk, já tomu říkám, že probíhá debilizace, velmi úspěšně probíhá debilizace lidstva, takže ten debilizovaný člověk, protože je zvyklý, že se mu slouží, tak místo toho, aby cítil úctu k něčemu, co ho přesahuje, k tomu cítí nejenom, že neúctu, on tím opovrhuje. Takže když mu řekneš něco, o čem musí přemýšlet, tak je podrážděný. Protože v televizi se to neděje. Jo, nikdy se to neděje. Nikdy se nesetkává s tím, že by byl nucený konat mentální aktivitu. Naopak, já tomuhle říkám týhle době, který žijem, davový konzum. Je to davový konzum. Jo. Mě nedávno dokonce říkal jeden můj klient, že podle na funkční náboženství, ale nakonec na to přišel, řekl, je to střední proud. Jediný funkční náboženství je střední proud. Já jsem mu říkal, no a víš, jaký je prostě, co je ta podsvátnost? No to je prostě ten davový konzum. Jo? Takže davový konzument je natlačený do středního proudu, tam prostě stráví svůj život. To si myslím, že se to děje. Ale bych řekl, že to je. To je vlastně ta situace, ve které jsme dneska. Takže jako pokud možno si nic nepamatovat, pokud možno nevnímat žádné souvislosti, pokud možno být jako přímo bezprostředně vydaný hypnoze, myslím, že ti dneska řeknou, padla atomová bomba, prostě tak jako to dostanou všichni na telefon okamžitě. Velmi by mě zajímalo. Jako, ještě nevím, jestli znáš ten pokus, který udělal, pomenul to, protože to je zajímavý člověk, on udělal rozhlasovou hru v Americe. O tom, jak mimozemštěni napadli zemi. To vyvolalo masovou paniku v Americe. Lidi vybíhali do ulic prostě bojovat s mimozemšťanami. Takhle prostě. No. Nikdo už na tom nebyl tak, že by jako napal třeba, že to může být nějaká fabulace. A on to udělal fakt velmi sugestivně prostě. Lidi vybíhali do ulic v panice prostě. Zletěli mimozemštěni. Takže je to veselý. Všechno se tomu nejde nesmát. Je to intenzivní to takhle říct, ještě s mnohem jako širší úhlu pohledu, než jenom za posledních 50 let, když to tak vezmu. Na což teda navazuje další otázka, změnilo se třeba právě to drama za nějakých posledních 50 let, třeba kdy jsi byl v mým věku vlastně, jak se to teďka třeba liší, v čem to může být horší nebo lepší, jak se to změnilo, jestli to ještě teda samozřejmě vnímáš, já nevím. Ale já bych řekl, že lidská hloupost je vlastně furt stejná. Ta se jako nevyvíjí. Jo. Její formy se taky moc nevyvíjí. Snad se to posouvá v tom, že určitý druh té neomalenosti, kterou ten hlupák v sobě má, je prostě zase posunutá trochu dál právě z důvodu, o kterých jsme mluvili. Tak si vím, že třeba, když začínal komunismus, třeba se zbavil ten systém učitelů, který něco věděli. Že? Já jsem viděl nějaký oběžník, kde bylo napsaný, na základních školách může učit jenom ten, kdo je v komunistické straně a jeho vzdělání není rozsáhlejší než 4 třídy základního stupně. Z nich nebírali učitele. To byly lidi, kteří učili. Jo, oni vlastně školství, vzdělání, ještě za první republiky, to prostě jako bylo nějaké vzdělání. Jo. To právě jako v tom smyslu ty lidi jako fakt něco chápali. Ale jako postupně, že jo, přišli bolševici, pak přišli, protože Hitler, že jo, nebo nejdřív, no, přišli ty další pitomci, že jo.
Takže vlastně a dneska je to ještě, dneska zase normalizace, další normalizace. Že? My jsme zažili 10 let relativní svobody mezi lety 90 a třeba 2000 zhruba by se dalo říct, že ten systém trošku jako povolil. Tak tam si mohl čuchnout k tomu, jako co to, jak to může vypadat, když je trošičku jako svoboda. Ale jinak ten systém samozřejmě dělá všechno pro to, aby ty lidi stáhnul prostě do té knuty, jo? Protože jsou samozřejmě výborně ovladatelný. Ale jako druhá věc je třeba, co se děje s uměním. Jo? Tam si myslím, že to je vidět jako velmi, velmi silně, protože my jsme ještě byli zvyklí, když jsme se dívali třeba na nějaký buď film, nějaký třeba dramatizace, jo? Jako, což taky je určitý druh, jako, jak jsem řekl, způsobu, jak něco jako vyprávět, jak něco jako předat. Já pamatuju, že jako dobrý filmy v téhle zemi skončily rokem 89. Protože tam, bylo, tam byly dvě věci. Za prvý, umělci nemuseli řešit peníze, to řešil ten stát. Pokud tě k tomu pustil nebo ne, ale prostě když tě k tomu pustil, tak si neřešil peníze. Prostě natočil se si film, jaký jsi chtěl. Nebo ne, jaký jsi chtěl, jaký jsi mohl. Druhá věc, téma bylo jasně daný. My a oni. My jsme byli ty dobrý, oni byli ty hajzlové. Jo, prostě to téma, každý četl to v tomhletom. V tomhletom. Si, že tu, jo, v tomhletom kontextu, všichni tomu rozuměli, jo, stačilo dát náznak, a prostě všichni chápali, o čem se mluví. Jo, když Svěrák udělal píseň, budeme žít jako v Praze o zavádění elektrického proudu. Jo. Budeme žít jako v Praze, všude samé vedení, tak jsme všichni tomu rozuměli. Zatím myslí to komunistické vedení. Prostě, jo. A jo, takže takhle to jako fungovalo, ale myslím si, že to, mi to tenkrát říkal vyskočil. Já jsem mu říkal, vysvětlete mi, pane profesore, jak to, že zmizely dobrý filmy. Za prvý se všichni báli, si přijdou lidi do kina, jestli si to vydělá na sebe peníze. Takže když chceš, aby ti tam přišli ty blbci, tak to musí protočit pro ty blbce, že jo. Aby ti jich tam přišlo hodně. Jo? Takže musíš jít na jejich úroveň. Jo? Potom samozřejmě, jak říkal vyskočil, oni ztratili ten. Víte, jako nemají téma. A já jsem říkal, ale tady je to téma jasný, ztráta duše. Kdy ten systém prostě bere lidem duši, že jo? No to ještě nikdo nemá koule, aby to natočil. A to je taky pravda. Jo, vidíš, kolik let uteklo, a furt ještě jako nikde nejsou jako příběhy, které by tohle jako zpracovávali. Jo, někdy se to tam jako objevuje. Ale takže dřív podle tebe třeba jako tohle to vznikalo, vlastně filmy na tuhle ztrátu duše, když tak řeknu. No, myslím si, že jo. Myslím si, že tam byly, no. Myslím si, že jako určitý druhý absurdáren, prostě jako, když se podíváš na starý bolševický filmy, ne zdaleka, ne všechny, ale prostě mají hloubku, mají sílu, něco to v sobě prostě má, jo. Zatímco dneska, když koukáš na filmy, já jsem se na to vlastně přestal dívat, protože je to tak prázdný, že pro mě je to úplná ztráta času. Když za poslední roky já bych mohl fakt jmenovat asi 5 filmů, který se mi zdají jako pozoruhodný. Českomoravský kotlině. Okay. Takže a jinak, nevím přesně, že jo, to je jedna věc, tahle ta dramatizace, ale druhá věc je možná to, jestli se ptáš i na to, právě jak se ty lidi k sobě chovají. Protože to a taky znamená. A to jako, jsem vlastně, jaký se to jsem myslel, chtěl že? Zeptat. No. Proč si myslíš, že vlastně čím díl jdeme do budoucnosti, čím víc se uběhne, tím víc vlastně jako lidí ztrácí ten respekt pro lidi, kteří toho možná vědí víc nebo mají větší přehled. Proč vlastně tohleto jako mizí? Co je tam jako za problém? V tom vlastně chtít vědět víc a respektovat to, že třeba někdo jiný jako v tomto vědomosti vidí. Protože, že když si něco uvědomuješ, tak se ti ten život komplikuje. Najednou je prostě těžší. Musíš trochu víc přemýšlet o zodpovědnosti, musíš trošku víc jako zvažovat svoje kroky. Jo, teď jako, vem ti, prostě, doděláš 25, teď ti dodělal si výšku, že jo, a už prostě máš nějaký závazek, no dej ti mrsknou prostě hypotéku, jako, ty o tom nepřemýšlíš, že jo. Je ti 30, jsi zadlužený a dalších 30 je dopředu, pak už děláš jenom to, co po tobě chtějí, že jo. Takže já myslím, že ten systém, on je čím dál dokonalejší v tom, jak ovládá naše těch lidí. Děje se to bezděčně. Někdy si toho všimneš, když se ti něco sesype, když se ti něco zhroutí. Tak jako nevíš, co máš dělat. Že? Z čeho budu platit hypotéku? Jak budu dělat tady to? On to říká, že ten ďábel, to je vlastně hrozně hezký, že? Co ti ten ďábel nabízí? No jenom to, co by si časem stejně získal. Ale on ti říká, teď to dostaneš hned. A jenom chci tvoji duši, nic jiného. Ale po smrti, to je v pohodě. To teďka nemusíš řešit. No to je s tou hypotékou stejný, jo? Akorát, že
Hypotéka duše. No přesně. Prvě, to je... To je prostě, jo. Takže ty se zavazuješ na nějaký prostě závazky. A musíš být samozřejmě loajální, jo, nastupuješ do firmy, měl bych si myslel, to co si jako máš myslet, že jo, a tak dále, jo, to. A ten rozklad těch lidí je prostě obrovský, jo. Pak se vygumujou, oni si třeba nepamatujou, to bylo před 10 lety, ty lidi si to nepamatujou. Uzavíníš je na to, připomeneš jim to, oni to nevědí. Takže jsou to, a já se tomu nedivím, myslím, že prostě většina lidí funguje tak, že ráno vstanou, jdou prostě někam, kde to nenávidějí, jdou tam jenom proto prostě, aby zaplatili právě tu hypotéku. Potom jdou buď domů, nebo já nevím, se vypláchnou prostě mozek, že jo, protože je to nesnesitelný prostě. Přespějí v nějaký králíkárně prostě a ráno vstávají a jdou tam znovu, jako. Mají sobotu, neděli, jako. To je výpad, jako vydatnější, jako. No. Jako a to je cyklus, to je koloběh. Víš co, mně se líbilo, co říkal Jarda Dušek, jako. Proč ta veverka točí tím bubnem? To je možná odpověď na tvou otázku. Já si někdy veverku, jak točí se v tom bubnu. Aha. Ta veverka vůbec nechce točit tím bubnem. Ona takhle kouká z toho okna na ten les a ona běží do toho lesa. Celý život ta veverka běží do toho lesa. Proto v tom bubnu běží. Vynakládá tu energii. A když jsme se o tom bavili, tak jsem říkal přesně, rozdíl mezi člověkem a veverkou by mohl být v tom, že ten člověk, když takhle dostatečně dlouho točí tím bubnem, tak by mohl odstřehnout, že se les nepřiblížil ani po milimetr. Tom by mohl být ten rozdíl. To je vlastně ta druhá věc, protože to, o čem mluvíme, to by bylo, kdyby to tam bylo takhle, jenom takhle, tak já bych tady nechtěl být už ani vtedy, prostě, jo. No, ale bych šel prostě a nějak bych skončil jako s tímhle životem, jo. Ale já dělám tu terapii už dlouho a vlastně vím, že je mnoho lidí, kteří právě tváří v tváří ty nouzy, začali hledat cestu. Svoji cestu právě. Čím si, že les se nepřibližuje, tak nejdřív hledají cestu z toho bubnu, pak hledají cestu z těch dalších pastí, potom třeba vlastně hledají tu cestu, kterou by se k tomu lesu aspoň o kousek přiblížili. Těch lidí vlastně ku podivu přibývá, protože my žijeme v době, ta je neuvěřitelná, ten systém se hroutí. Hroutí se systém, který tady trvá tak 1000 let. Minimálně. Jo, je to zlodějský systém bytosti, která prostě přišla a řekla si, že do té doby ty lidi žili, já bych to řekl, že ten člověk žil tak, já jsem tady pro ten svět, já budu hledat způsob. Já když se ptal ten zelený, že ptal se těch indiánů, takhle ležej v těch hamakách a koukají do toho nebe. Že? V 30 letech se zeptal čelníka, hele, co vy vlastně považujete za smysl? A ten náčelník mu řekl, ale my takhle tady koukáme do těch hvězd. A ty hvězdy nám říkají úplně všechno. Kdy máme sázet, kdy máme sklízet, kdo máme sázet, jak to máme sklízet. My jsme si všimli, že to nebe ukazuje harmonii, nádhernou harmonii. A náš smysl naší existence je v tom, že my tu harmonii z toho nebe chceme dostat sem jako na zem. Víš? A proto ty domy stavíme tak, jak je stavíme. Proto žijeme tak, jak žijeme. Proto máme vztahy takový, jako máme. My to nebe chceme dostat sem zpátky na zem. To dává smysl. Ležili lidi miliony let. Přišel takový nějaký zvláštní, prostě taková změna. Já to trochu myslím, že to byl moment, kdy člověk se naučil vařit pivo. To fakt nemyslím jako z legrace. Jeden z nejstarších chrámů objevený na této planetě, co jmenuje Göbekli Tepe, to je takový chrám na hranicích Turecka a Sýrie. Turecko a Sýrie. Tam je to tak, já jsem si to zjišťoval. A někdy bych, tam bych zrovna bych se docela rád jel někdy podívat. Jo. A oni prostě tam začali hrabat. Věděli, že už v těch prvních vrstvách narazili najednou na zbytky 3000 let starý. Dneska už tam objevují třeba 15 000 let starý vlastně jako mohyly, takový kruhy posvátný z kamenů. A dá se, že z těch pávek prostě se ukazuje, že jsou tam kamenní mísy, ve kterých vařili pivo. A já jsem prostě dospěl k tomu, že ten člověk právě pustil svý původní svobodný fungování, protože nebudeš přece sázet obilí, aby si udělal chleba. Prostě radši chytneš tam nějakého jelena, prostě jo. Ale pivo, na to si to musíš zasadit, prostě jo. A musíš tomu mít víc potom, jo, když potom se toho víc vypije.
A tam někde, protože tam je totiž pět zajímavý, jsou tam takový, jako kdyby, ne nápisy, ale spíš obrazový zprávy, který působí, jakože člověk ví, že překročil nějakou hranici a že za to bude platit. Ku podivu třeba kosterní zbytky těch lidí, kteří tvořili tenhle chrám, svědčí o naprosto zdravých lidech, jo? Úžasný, prostě kosti, pilný, jo? Dobře stavěný. A o 2000 let později, někde vedle, jsou právě ty nocnárny, kde zřejmě ty lidi už jenom prostě, ani tam neměli chodníky. To byly jenom díry do zdí, kam ten člověk přišel, přespal, přesně jako dneska. Jo? Přišel, přespal, ráno vzal motiku a kupal prostě, aby to bylo to obilí prostě, jo. Byli samozřejmě nemocní, křiví, špatný kosti, jo, všecko špatný prostě, jo, a jenom o 2000 let později. Takže já si myslím, když se k tomu vrátím k té otázce, že ten systém, kdy se člověk postupně učil, ne, kodí pro ten svět, ale zařídit si ten svět podle sebe. Ten svět. Já si podrobím, jen se opodmaním, ty živly, vodu, ten oheň prostě, já si to jako ošéfuju, jo. Samozřejmě, a hajzel svět se prostě brání vzdory. Živly prostě bojujou taky, že jo. A vlastně, on to tam, je to nádherná kniha, která se jmenuje Izmael. Já si pak vzpomenu, jak se napsal ten, jak se jmenuje ten chlap, který ji napsal. Jo? A on tam právě říká, vy si vyprávíte příběhy o podmanění světa. Až ten svět bude umírat pod vašima nohama, tak vy stejně ho budete dál zabíjet, protože jste uvěřili těm příběhům. Těmhle těm, o tom, jak se mění ten svět, jak my si ho prostě zařídíme podle sebe. Ale samozřejmě ten člověk neměl úplně pravdu. On se jmenuje David McQueen, ten, co to napsal. A vlastně to, co vidím já, že se ty příběhy mění a objevují se lidi, kteří ve svém srdci objevují příběh zase prastarý. Já jsem tady pro ten svět. Já chci být užitečný tomu světu. Chci pomáhat tomu světu. Už nechci tyhle příběhy, ty mě nezajímají, protože vedou jenom k tomu, o čem se tady bavíme, jo, k tomu parazitismu prostě. A parazit bude vždycky jenom hledat zdroj prostě. Neobjeví ho v sobě, nikdy ho nenajde v sobě. No. Takže a to já vidím, jakože je nádherný. Jo. Teprve se to rodí, teprve to vzniká, ale já jako terapeut prostě můžu být u toho a to mě baví strašně. Takže myslíš, že tím, že jako Česká republika konzumuje nejvíc piva na světě, myslíš, že my jsme největší zlo vlastně celý Evropy? Já si myslím, že to zlo není to pivo. No myslím, že ne. Já bych řekl, že jako konec konců, jak říkal Mark Twain, že jo, pivo je důkaz, že Bůh má lidi rád. Jako, tohle, kdyby nám pán Bůh nechtěl dát pivo, tak prostě se to nemůže vůbec ani stát. Jo? Většina věcí, které lidi kdy objevili, jim byly zjevený jako zhora. Jo? Proto se tomu říká nápad. Jo? Že, to jako, že to spadne do toho vědomí. Jo? No, když si představí, že někdo vymyslí klavír? Že se sedne a vymyslí klavír? No. To není možný. Jako, hele, tak třeba... Já jsem znal mnoho příběhů lidí, kteří třeba, jestli jsi někdy viděl chemický vzorec, to nikdy nic neříkal, ale taková ten šestibokej, chemická vazba takzvaná. No. Představ si, kde tu vazbu objevil nějaký chlap, který se jmenuje Kekule. On hodně jako nemohl na to přijít, furt věděl, že někde tam je nějaká zákonitost, ale ty páry, jo, jsou takový jako chemický páry, jo. A vlastně on se fakt málem zbláznil, protože poslední rok, dva, než přišel na tenhle nápad, tak furt jenom viděl všechno tančící lidi. On prostě vyšel na ulici a tam tančili lidi. Jo, on prostě přišel domů, tam manželka tančila. Furt jenom, kde tančili, furt viděl furt tančící páry prostě, jo. A jako samozřejmě, že to skončíš v blázinci, nebo si to spojíš. Je vlastně ten nápad, který šel jemu, byl o tom páru. Tančící páru té vazby, jako jo. On, protože to pojmenoval, tak se nemusel zvláštit, prostě, ale jako, a podle mě podobně vznikly všechny velké objevy, jako to člověk nevymyslí, to je mu jakoby dáno. Takže kdybychom neměli objevit pivo, tak to by nestane. To není problém. Problém je v tom, že jsme nenašli tu míru. Tu míru toho přátelského vztahu té zemi. Jo, to je ten problém.
No, jako, není, to nevadí, že si žijeme trošku pohodlněji, jo? Ale proč kvůli tomu mají jako mizet území, na kterých žijou divoký zvířata? To je špatně prostě. Nejsme partneři. Jsme jako diktátoři. Ale říkám, tebe ten blud prostě končí. O naší nadřazenosti. Je pravda, že to jako je o tom, mám pocit, že se o tom jako víc a víc tak jako informuje, mluví prostě. Trošku víc se to rozšiřuje. Konec konců ty mladý generace, že jo, počínají třeba tebou a ještě i těma mladšíma, oni moc dobře vědí, jako co se na té planetě má dít, proto se, jako kdyby to, co se tady má dít, nemělo mít nějaký smysl, tak proč by se sem ty lidi rodili? Ne, smysl. Spíš to mají těžký, že jo, protože jako ta situace, do které se rodí vaše generace, je prostě fakt šílená, že jo. Teď máš vlastně jenom dvě volby, staneš se jako nějakým Tyborgem, anebo prostě najdeš nějaký lidství, prostě, no. A kde? No, kde ho máš hledat? Super. Třetí a poslední otázka. Možná ještě přijdeme samozřejmě potom na nějakou další, ale zatím ta nejdelší a tak druhýmu tématu. Z mých vlastních průzkumů jsem si všiml, jak vzácná je pravá, reálná sebeláska mezi lidmi, obzvláště jako v mojí generaci. Myslím si, že s tímhle problémem se setkává zhruba 30, možná 40% lidí, který znám ve svém věku, ať už v jakýkoliv míře, ať už jsou jenom za sebou trochu nespokojení, nebo se kompletně jako bytostně prostě nejsou se schopní sami vystát. A prostě nemají se rádi, někteří se nesnáší, někteří mají pocit, že si nic nezaslouží. A i když jsou vlastně úplně na nule a na dně, tak si jako neříkají o žádnou pomoc, nepřijmou žádnou pomoc vlastně. Pocitově prostě oni radši budou žít s tím, že ten člověk vedle nich má klid, o starost míň, než aby vlastně oni si nechali nějakým způsobem pomoct, i přesto, že třeba byli obeznámeni s tím, že pro toho člověka vedle nich, že mu to jako nic neubere, vlastně má na to kapacitu energie a moc vlastně může nabídnout. A třeba se cítí špatně, když pro ně někdo něco udělá, nebo za ně něco zaplatí, něco jim vyrobí, prostě, ať už to cokoliv. A ve finále pro ně každá pozitivní věc, která se pro ně stala jako okolním, jakoby díky okolnímu světu, se vlastně pro ně stává nějakým záporem, protože mají pocit, že si to nezaslouží. Vlastně sami si bičují za to, že dostávají něco, co si podle sebe nezaslouží. A je tahle jako realita, tahle informace nějakým způsobem jako nová, nebo to bylo nějakým způsobem vždycky přítomný? No, tak tato otázka je asi klíčová. No? Za prvý bych řekl, že těch 30-40% lidí, o kterých mluvíš, jsou pokročilejší, protože už si to uvědomují. Myslím si, že oni jsou o krok dál, než ty, kteří to ještě ani nevidějí. No, ty mají tohle ještě před sebou. Myslím si, že hned mi přitom napadlo, že zajímavý, jo? Že jako v čem se vlastně odvíjí vztah k sobě. Indiáni mají strašně hezký. Pardon, ještě pak vystřih. Indiáni mají nádherný postoj hodnotit člověka. Mně říkají, uměl si se narodit. Uměl si ze světa nebytí vejít do světa stínu, to znamená do tyde. To znamená, ty jsi zařídil, že se setkali buňky tvýho táty a tvojí mámy, prostě, že jsi si, ta duše tvoje se zatvořit to tělo, odstavila si ho, rozvinulo se to tělo prostě a prošlo porodníma cestama. Narodilo se, aby se mohlo nadechnout tady toho vzduchu a uvidět to světlo, jak sem patříš. To je jediný, tím jsi musel vysloužit existenci tady. Jakmile jsi tady, jsi stejný jako všichni my. Perfektní a dokonalý. Prostě. A nemusíš nic už předvádět. Tohle stačí. To je jejich pojetí sebehodnoty. A takhle se k ním chovají. Se oni k sobě chovají. Oni neříkají, víš, kdyby si trochu míň.
třeba mluvil, nebo trochu víc mluvil, nebo kdyby si trochu líp tančil, nebo trochu líp dělal hudbu, tak bychom tě měli radši ne. Prostě jo. Oni tě berou takový, jaký seš, a takovýho tě mají rádi. Nemáš nikdy pocit, že by si měl být někdo jiný, než seš. Takže v tom světě, ve kterém žijou oni, tenhle ten problém není tak palčivý, ani zdaleka. Vždycky řeší ego, ale ne tenhle. Protože my se narodíme do světa a já tomu říkám, hele, je to jednoduchý, když si vezmeš zeď, kterou by si stavil v kamenu, protože člověk se rodí v přirozeném tvaru. Představuju si třeba jako kamen, každý kamen je jiný. Je jinak velký, má jiný tvar. Jo. Když budu stavět zeď z kamenů, musím velmi pečlivě vybírat ty kameny, který se tam teď hodí. Potřebuju menší, potřebuju větší, měl by být placatější nebo naopak kulatý. Jo, musím je hledat, musím je vybírat. Musím nalézat ty přirozenosti, co by ladily. Tady vlastně nám vadí ty kameny. Nám vadí to, že ty lidi jsou přirození. Nám vadí jejich celistvost. My z nich, jak se to říkalo, jsi neotesaný. Neotesaný. Takže my tě otešem. Jo? Takže my s tebe uděláme cihlu. Nebudeš už kámen, nebudeš mít přirozený tvar. My s tebe uděláme cihlu. Ty všechny cihly budou stejný. A když pak stavím zeď z cihel, tak je mi úplně jedno, kterou cihlu zrovna vemu do ruky. Oni všechny jsou stejný a každá se tam prostě perfektně hodí. Jak se ty cihly cítí, mě vůbec nezajímá. To znamená, vrátím se k tomu, co to obráší. Nejsi přijímaný takový, jaký jsi. Je do tebe vkládá ambice, jaký by si měl být. To znamená, ta informace říká, jak to je, musíš se hodně učit, aby z tebe něco bylo. Co myslíš, jaká je zpráva pro duši toho dítěte? Nechceš nic. Jestli chceš něco být, tak to musíš hodně učit. Jo. Jako ta zpráva je vždycky, takhle to vnímá ta duše. Nejsem nic, nemám hodnotu. Jo, když ze mě něco bude, tak už něco budu. Jo. Takhle jsme naučený, proto vlastně jakoby... Já tomu říkám, je to, když se člověk rodí, tak má přirozenou hrdost. Každý indián má svou hrdost. Hrdost má na to, kdo je. Protože Bůh ti dává tvoji přirozenost. To je prostě, na to můžeš být. Musíš na to být hrdý. Protože to je to, co máš prostě. To je to, co seš. Jenže tady je ti říkaný, ne, tohle není dobrý. Jseš moc rychlej, jseš moc pomalej. Blablabla, prostě zrovna to, co je. Někdo to říká výborně kariéru, že vlastně lidi vždycky nejlíp rozpoznají tu největší sílu člověka nebo něčeho. Proti tomu jdou. Okamžitě je to strašně seré. V tom kolektivu je tohle to nejhorší, co může být. On třeba říká, že Shakespeare napsal jedinou hru na zakázku. On jinak všechny hry napsal pro svoje divadlo, jo? Tak se nemusel s někým bavit. Jo? A nějaký ředitel ho požádal, ať pro něj, pro jeho divadlo napíše hru. On ji napsal, dal mu ji přečíst. A ten ředitel si to přečet a řekl, hra je skvělá, určitě budeme hrát, jenom prosím tě, hra se jmenuje Otelo. Žárlivost musíš dát pryč, mu by nikdo nevěřil. To je to ono, jo. Ty lidi mají obrovský dar, instinktivní dar, poznat sílu toho člověka, nebo tu sílu té věci. A proti tomu jdou. Kde je nastavený ten systém, to znamená, můžeš si být jistý, že tam, kde se cítíš jakoby nejzranitelnější a nejslabší, je to je největší síla. Protože ten kolektiv instinktivně proti tomu jde. Jo, dělá to tak jako kvůli tomu programu. Teď se vrátím k tomu, co jsem chtěl říct původně. Ta hrdost je hrdost na to, co seš. Představ si, že vyrůstáš ve světě, kde to, co seš, je špatně. Hrdost, zapomeň. Přirozenost, vadí. Spontaneita, bože můj, jenom tohle. Musíš být dobře vychovaný. Musíš se správně chovat. Musíš dobře pozdravit. Když tě rozumíš, tak. Když jdeš prostě s rodičem, utkáš nějakýho chlapa prostě a ten ti řekne, chlapečku, jak pak se jmenuješ? Prostě on chlapeček kouká, že jo? Protože kouká na debila, že jo? Se do mě sere, jako. No a co řekne maminka? No řekneš na pánovi, jak se jmenuješ, ne? No najednou seš tam sám, protože i ta maminka je prostě můj nejítel, že jo? Když se prostě maminka spřáne s učitelama, tak to potom, kde seš ty, jako jo? Vlastně se říká, že se dneska děti cítí vyjednávání s rodičem, jako když vyjednáváš s teroristou prostě. Drží ti u hlavy bouchačku, tak co uděláš prostě, no? Nějak přežít musíš, jo? No a vlastně potíž je v tom, že je tě odbíraná tato důstojnost. To, na co jsi jako hrdý, to máš dáno. A jasně, že místo toho vyvineš
to, čemu říkají indiáni, umělá důležitost. Místo hrdosti je jako pýcha a umělá důležitost, to znamená jako, ty nevíš, kdo já jsem. Ty nevíš, jako. A tak dále, jo, jako, já umím tohle, a já umím tohle, a já můžu tady to. A já vlastně si nesu tady, a já to řeknu brácho, a brácho se na to vypočká. Jo, jako, to jsou vlastně jako, samozřejmě, že tím nemůže získávat k sobě dobrý vztah. Naopak, falešná důležitost je vlastně egoismus, který tě odvádí od tvojí duše. Proto nemůžeš mít rád sebe. Mohl by si sám sebe mít rád, kdyby si splnil nějaký podmínky. Jo? Výborný příklad je, hele, děláš všechno pro to, aby se dostal na vysokou školu. Chceš jít na vysokou školu. Obětuješ tomu hodně, učíš se, fakt jako nechodíš třeba s kámošema, jo, prostě. Pak se ti to podaří. Jseš hrozně napnutý, nervózní, ve stresu, prostě děláš zkoušky, že jo. Ty zkoušky uděláš, je ti zpráva, bereme vás na tuhle vysokou školu. Ty se jeden večer od srdce raduješ, je ti kvěle, že se dostal na tu vysokou školu. A druhý den se probudíš a říkáš si, ty vole, vystuduju to, dokážu to, budu to umět. A zase jsi ve stresu, jo, protože pořád, jako, co je, je špatně. Dobře je to, co by mělo být, ale když je to, co by mělo být, když to konečně je, to zase není dobře, protože zase jsou s tím problémy, jo. No, ty lidi nemají k sobě dobrý vztah. To vlastně se nemají rádi. Protože její přirozenost je potlačená, odmítaná, není přijímaná. Ty děti nejsou přijímaný takový, jaký jsou. Jsou donucený vytvořit, hele, já miluju ten příklad, jo. Někdo zlobí, nebo zlobí, prostě. Rodič odsoudí, jak se to dítě chová, není v pořádku. Tak řekne, zase hrajou tu habaďuru s tou maminkou, že maminko, prosím tě. Ne, ještě to udělá jinak. Maminko, pojď se sem, prosím tě, podívat, co tady je za cizí, klivou holčičku. Maminka přijde, tohle není naše holčička. Ne, to určitě není naše holčička. Ne, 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 já ji neznám. Prosím tě, ty ošklivá holčičko, běž tamhle do toho pokoje, tam bydlí ta naše holčička, víš? Či větí. Může být větší postupa pro to dítě. A co udělá to dítě? Tak tam jde prostě. No. Tak se jako vrátí. Je to ta holčička teda jako, že to v pořádku. Jak může mít sobě vztah, když není přijímaná taková, jaká je. Jo, jako, toto tak je. To, proto se to děje. No. A samozřejmě se musíme zaplať vám, že se to ty děti uvědomují takhle brzo, protože tím můžou něco dělat. Já jsem si to uvědomil, když mi bylo skoro 30. Právě jsem měl dlouho, dlouho několika hodinovou konverzaci se slečnou v mém věku, která jako přes tímhle potýká jako velmi intenzivně. Říkala mi mnoho jako věcí, které se jí ať už děli, nebo ještě pořád dějou. A vlastně mě došlo, že nějak nevím, neumím jí pomoct, přestože bych rád. Mi napadlo, jestli máš nějakých, jestli máš pár slov nebo radu, něco, co bys těmhle těm lidem vlastně jako řekl přímo jim, jestli tě něco napadne teďka. Nebo... Ne, to je strašně těžký, jo. Já jediný, co můžu říct, prostě, že mám, ale nevím, jestli to těm lidem k něčemu bude. Určitě bych jim chtěl říct, ať se mají rádi takový, jaký jsou a nesnaží se plnit očekávání, jo. Rozhodně jsou velmi zajímaví autisti, kteří prostě říkají, my jsme se sem nepřišli přizpůsobovat. Jo, oni říkají, jediný skutečný důvod přizpůsobení situaci je, když ti jde o život. Když ti jde o život, tak je dobrý se jako přizpůsobit ty situaci. Ale pokud ne, tak nemáš žádný důvod se přizpůsobovat. Ani jeden. Jo, to bych jako doporučil. Ale já si třeba pamatuju, vím, že tohle může třeba pro někoho už vypadat jako magorsky, ale já když jsem právě si uvědomil, jaký k sobě mám ten vztah, nebo jsem si to ani neuvědomil, ale prostě jsem si řekl, že to tady zabalím, tak jsem si přichystal sebevraždu. A vlastně, když jsem to jako vystál, tak jsem si to začal představovat, tak to jako udělám. Já jsem měl takový římský model. Jsem lezu do vany, podříznu si vany a vykrvácím do té vany. Ty Římani to takhle dělali, protože to je příjemný. Ta hodná voda ti dodává to teplo, který ti s tou krví utíká. A vlastně umřeš vlastně hezky. Mně bylo celkem jedno, že mě tam najde bytná. Tím jsem se vůbec nezabýval. Já jsem prostě jediný, čím jsem se zabýval, že tam napíšu papírek a na papírku bude napsaný, že jsem doma. S vykřičníkem. Pak si v té představě lezu do té vany, říkám si, ty vole, ten vykřičník je hysterický. Rozumíš, že tam najde ženská mrtvý tělo ve vaně, tím jsem se vůbec nezabýval, ale že na papírku je vykřičník, to mi přišlo hysterický.
tak jsem si to dal vizualizovat. Když říkám, a já už jsem měl připraveno i tu břitvu. Potom vylezu ven z té vany, zruším ten papír s tím vykřičníkem, dám tam jiný bez vykřičníku. Víš, jako odcházím v klidu, víte, jako s nadhledem, ne? Jako sedu vám tady na to. A s tím najednou je tam bordel, úplně tak to začnu vytírat, že jo, prostě, aby sobě nenechal právě bordel, jako víš, no. Pak si vlezu do té vany, kde voda mezi těmi chladla, víte, chci dopustit novou, v boileru žádná není najednou. Konečně dostanu záchvat smíchu, no. Konečně jsem dostal záchvat smíchu z toho idiota, který si myslí, právě v té důležitosti falešný, zabředlej, kdy si myslí, že někoho zajímá, že on se tady necítí doma. A fakt od srdce jsem se začal sám sobě smát. Ohromně se mi ulevilo, že jsem konečně koukal na sebe takhle ze zhora. Po druhý v životě jsem takhle koukal na sebe. Ještě jsem se musel smát prostě. Ale proto to neříkám, jo. Tam se stalo ještě něco jiného. Já jsem vlastně, jak se mi uvolnila ta mysl, tak jsem poprvé v životě ucítil, já tomu říkám od té doby boží milost. Vědomí boží milosti. To, co tady je pořád. Tady je. Jenom my nemáme na to nastavený ty antény kvůli těm věcem, o kterých mluvíme. Mm-hmm. Že to k nám jako nedostane se. Jo? Ono to vlastně k nám, ono, bez toho bychom tady nemohli vůbec existovat. Ale my si to neuvědomujeme. My s tím ztrácíme vlastně vědomý kontakt. Jo? A já jsem tehdy to cítil jsem to plným prostě kredlitěm. Jako šlo to plným proudem. A nejzajímavější na tom bylo to, že jak to procházelo mnou, tak jsem, ono to obnažovalo moje nevyřešené věci. Jo? Já tomu vždycky říkám příklad, je to jako když světlo prochází sklem. Každý svinstvo, co na tom skle je, tak to světlo ukáže. Jo? Ty vole, tak tohle nebylo jako nějaký šmouhy na skle, to byly prostě sračky, o kterých jsem neměl vůbec tušení, prostě, že je tam mám. A to světlo to všechno obnažovalo. Tam vlastně ten pocit základní byl, že vůbec tam nebylo. Vidíš, kolik máš ještě práce? Vůbec. Ten pocit byl, tohle jsi ty a teď milovaný. Nikdo. Ale ta síla to nemá tak, že by ti říkala, měl by se s sebou něco dělat. To je tvoje věc. Jestli chceš, dělej. Jestli nechceš, nedělej. Ale ta láska lidí na to. Takže já bych chtěl říct prostě každému, že by každému přál, aby si mohl uvědomit a pocítit, že je milovaný takový, jaký je. Takový, jaký je. Když už to neumí on, k to božství, to rozhodně umí. Podívám se, jestli jsem si tam ještě něco nenechal. Já si myslím, že tohle v tom případě tady bude všechno. Ale? To je prostě fantastický. Já jsem si to velmi užil. Já taky. Je to pro mě čest takhle hovořit prostě s příslušníkem tvojí generace. Pro mě je to čest tady mluvit s českoznámým, evropskoznámým terapeutem. Mám tady před sebou známou osobnost. A mě bude říkat, že je tady jako... Jestli věc, kde se nesouvisí s prestiží. Stejně tak jako okolí nezávisí se sebe láskou. Přesně tak. On tady mu někdo říká, vůbec nemusíš pěstovat svůj příběh, ty lidi ho vypěstujou za tebe. Akorát prostě se musíš mít s tím, že není tvůj. Pardon. Jo, skvělý. Moc děkuju. Jo.